Dobré ráno, tak tady je moje dnešní snídaně, černý čaj samozřejmě a cornflaky s bílým jogurtem a můj dnešní outfit. Tak a připravte se na změnu, protože já jdu teďka na stříhání do studia Vela. Co mi s tím udělají? Tak tada, moje nové vlasy. Mám to trošku zkrácený a vyfoukaný, takže takhle ty vlny, jak vidíte, nemůžete přesně sice úplně vidět celý střih, ale já jsem strašně spokojená. Postaral se mě Honza Zavadil z Vela Studia, takže kdybyste chtěli střih, tak rozhodně doporučuji za ním zajít. A mám to vlastně tady vpředu trošku kratší a pak zase víc jakoby do dalšího. No a uvidíte to asi tak postupně ještě v nějakých outfitech na fotkách a tak. A já si teďka jdu dát kafe a potom jdu na sraz za bar a budeme fotit outfit. No tak já to říkám pořád, že mám ráda můj šálek kávy. Přijdu si pro kafe a dostanu pochvalu na nový vlasy a ještě na tohle ten můj svetřík. Takže super. Tak tady jede auto. Tak my teďka jsme nafotili z bar. Už točíme. Už točíme. A teďka jdu s Aničkou, s mojí kamarádkou na oběd. Ukaž Aničku. Tak jsme v kafé Pavlač a máme nachi s špenátem, smetanou a krutým masem. Ahoj Ani! Tak já jsem teďka dorazila domů vlastně k rodičům. Tady asi znáte tohle pozadí. No a jdu pracovat, jdu dělat nějaký maily a stříhat video a připravovat články, protože u nás doma jsme teďka měli problém s internetem, takže tam takovýhle věci dělat nemůžu. Tak tady jsou nějaký fotky, co jsme fotili dneska z bar. A co jsem vám chtěla ukázat, co mi přišlo vtipný. To je tady. Jak ona fotila tuhle tu mojí fotku. Jak vidíte tady. S rukama až nad hlavou, protože to bylo vlastně, ta ulice byla z kopce a já jsem stála až nahoře, protože jsem chtěla mít tady ten barák, co je za mnou. A Barb je menší než já, takže to musela úplně vyklopit displej a fotit to v podstatě takhle, no. Ale jinak takhle teda vypadají ty moje nový vlasy na fotkách. Tak jsem se stříhala vlog a nahrála ho na YouTube, aby tam byl na zítra. Předala jsem příspěvek na zítra a odpověděla na několik e-mailů. Pokud čekáte na odpověď na svůj e-mail, tak prosím vydržte. Nám to teďka chvilku trvá, protože tam toho máme fakt spoustu a obě máme docela hodně věcí, co musíme udělat do školy a tak. No a teďka už vyrážím na trénink. Tak jsem zapomněla, že trénink dneska nebyl, protože byla besídka vlastně konce všech kroužků, co u nás jsou. A holky některý z naší skupiny ty kroužky vedou, takže tam byly. Takže po tom vystoupení, na který jsem se teda byla podívat, jsme se šli spolu sednout do jedné hospodky a teďka už jsem doma a půjdu se lehnout. Tak se mějte moc hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj! Tak dneska je sobota a já právě vyrážím na Avon pochod. Ten určitě znáte, je to vlastně pochod od Avonu, kdy se jde 5 km ze Staromáku na Rohanský nábřeží a vlastně je to na podporu boje proti rakovině prsu. Tak vstupenkou jsou takovýhle růžový trička jejich, tak já nevím, jestli to vidíte, ale už tady je několik lidí, co má. A já se jdu sejít s mojí rodinkou, mamka má moje tričko, takže se do něj tady někde převlíknu a vyrazíme. Tak pochod byl krásný, byl tam úplný průvod růžových triček, ale jak můžete vidět asi i na mém obličeji, tak je děsný vedro, dneska je fakt úplně nejdelší, nejteplejší den a já jsem teda úplně splavená. Fakt mám pocit, že mám nějaký úžeh nebo něco,
No a teďka jedu do divadla s Jonášem na představení jeho ségry. Takže na to se těším, ale řekla jsem Jonášovi ještě, teď mi vezme nějakou sukni, že se převlíknu. Už jsem se převlíkla zase do toho trička. No a doufám, že tam bude aspoň chládek vevnitř. Tak já se omlouvám, že jsem vám tohle video udělala takový hodně jako útržkovitý. Byly to vlastně 2 dny spojený dohromady. No a tohle z toho točím ještě 3. den, protože včera jsme vlastně byli na tom divadle a potom ještě u Jonášových rodičů, ale já už jsem pak fakt padla a byla jsem hrozně unavená z toho sluníčka a možná vidíte, že jsem trošičku spálená. No a proto dělám závěr až vlastně dneska. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. A napište mi třeba do komentářů, jestli jste byli taky na Avon pochodu, jak se vám to líbilo, jak jste zvládli to vedro, jestli vám náhodou taky pak bylo docela zle. No a to je pro dnešek všechno a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!